obchodních domů a skladů významných firm. Krajně pravicová dělnická strana sociální spravedlnosti bude v sobotu protestovat proti pochodu homosexuálů Prahou. Své přívržence svolává také prostřednictvím sociální sítě Facebook. Protestní shromáždění začne ve 12 hodin na pražském Jungmannově náměstí. Průvod účastníků Prague Pride bude začínat ve stejný čas na náměstí Republiky. Sport. Trenér českých fotbalistů Michal Bílek neskrýval po porážce 0-3 v přípravném duelu v Norsku rozčarování ze slabého výkonu svých svěřenců. Ve hře národního týmu neviděl žádné pozitivum. Češi podle něj byli ve všech činnostech pozadu. Připustil, že prohra je velkým varováním před klíčovým duelem evropské kvalifikace ve Skotsku, který je na programu 3. září. Tak ze sportu i ze zpráv je to všechno. Na řadě je předpověď počasí a informace z dopravy. A pak už se můžete těšit na polední siestu, kde vám hrajeme samé písničky bez reklam a bez mluvení. Čtenáři časopisu National Geographic Traveler vybrali opakovaně oblast norských fjordů jako nejatraktivnější turistickou destinaci světa. Wow, také byste hlasovali pro Norsko? Že váháte, vzpomínky na tu nádhernou přírodu mě tam stále táhnou. Do Skandinávie se specialistou na země severu s cestovní kanceláří Periskop Skandinávie již 20 let. www.skandinavie.cz. Oblíbený zájezd nejkrásnější fjordy Norska již za 17 900 včetně polopenze. Periskop Skandinávie již 20 let specialista na země severu. www.skandinavie.cz. Počasí. Tak jsme o tom hovořili i v poslední písničce s věnováním, že to letošní letní počasí není úplně, jak bychom se asi představovali, i když zase proč ne. Řekněme si otevřeně, léto je takové, jaké má být. A já si myslím, že na každém počasí se dá najít něco pěkného. Posuďte sami, třeba dnes zrovna má být sice oblačno, ale také až polojasno. A denní teploty 20 až 24 a v 1000 metrech na horách kolem